říkal jsem jako hodně do srdce. Ještě těm zapoštění poštovní, aby se to bylo udělal do Brna. Nedal ho nic. Teď, co jsem se začal ty motory dělat sám, tak někdo si mě stěžuje, říkali, že ty motory jdou od syna. Tam. Dobrý den. Do vás měli stejk? Jo, tam u toho. Tak je.